Kane, jestli jedno ze běká nevyslo od záchranky informace, mělo by se jednat o nehodu vyprosti. Tyto nehody je v esíčku u vysílačky, na místo letí vrtulník. Kane, jestli ze běká 521 minimálně 3 zraněné osoby, z toho jedno dítě. Dvě osoby zaklíněný ve vozidle, začínáme vyprošťovat. Ale 521 za PKV jsou zprávy, jsem rozuměl. Záchranka požaduje zajištění místa pro přistání vrtulníku do S4-4 a na místo vám jede ještě chodov. Ale tu nohu podatáme. PKV 553, jedna osoba, když je zpozidla vyprostěn, pracujeme ještě na vyprostění pověce, příjem. A je to 212, a je to 212, PKV 100, vrtulník za 2 minuty na zemi, příjem. PKV 553, poluje se zpozidla vyprostěn, předám zákonné služby, příjem. PKV 502 místo zásahu opustila letecká záchranná služba odvezla dva zraněné pacienty příjem. PKV 502 za PKV